je dneska ta medailová, medailový úspěch, jak to viděl ten závod? Tak pro nás to bylo velmi emotivní samozřejmě a co se týče toho závodu samotného, ty první dva úseky jeli vlastně jezdci nejmladších kategorií juniora U23 a ještě navíc oni, jak Matěj, tak Richard Hole jsou nejmladší v těch kategoriích, takže pro ně to byla velká premiéra a jejich úkolem bylo, aby nenabrali příliš velkou ztrátu, protože byli kolem nich se pohybovali samý velký jména. To se jim podařilo, tak aby Katka s Jardou měli prostor pro to potom tu případnou ztrátu sjet. Oni jsou připravení oba dva výborně pro ten sobotní nedělní závod, uvidíme. Přijde na to nejvyšší a samozřejmě byste chtěli uškodit. To byli bychom rádi za medaily, takhle se to úplně hodnotit nedá z toho z té štafety. Oni opravdu jsou ve své vrcholné formě, ale v každé té kategorii, jak v kategorii žen, tak v kategorii mužů, je dalších 10 závodníků, kteří mají podobnou výkonnost, takže takhle se to úplně hodnotit nedá. Každopádně oni můžou určitě útočit na medaily. Děkuji. Let's go.